Ahojte, my milujeme skupinu Lollipop. Když miluje skupinu Lollipop, takže Papo, Plašťárek, jednu modrou a jednu zkusím si. Čekaj, nemusím. Vieni trošku zeštrapat. Jak vypadá? Nebojte se, to jsou jen pár. Já potřebuji tuto a tuto. Tyto dvě mám. Zostaneme ještě v tam. Takto je video. Taky, myslíte, že já čím to modře se slušela a oba táta vyslušela. Napište do komentáru, ale keď chcete druhé díly teraz, to napište do komentu a vymyslete, aké video budeme robiť. Pac a pusu, lízátka. Když skončíme, tak to není nic. Tohle to je moja. A mám ještě letovstěráček, knížku, připínačky, Pac a pusu, ahoj.